Dobrý den dámy a pánové, jmenuji se Čaj a vy vítejte na Dinosaurím kanále. S tím, že před pár týdny vyšel Jurský svět nadvláda, jsem si říkal, že bychom se mohli na kanále projít všech 6 filmů ze série Jurský park lomeno svět, přičemž začneme s prvním Jurským parkem. Filmem, který byl ve své době nejvýdělečnějším filmem do premiéry Titanicu a filmem, který má v mém srdíčku speciální místo, konkrétně pravou komoru. Shrneme si tu několik faktorů, které podle mě dělají dobrý jurský film, a na závěr si sem dáme nějaké hodnocení. Jdeme na to. Výstřední miliardář John Hammond se rozhodne splnit si sen a vybuduje zábavní park se skutečnými dinosaury, které stvořil pomocí genetického inženýrství. Bohužel se v parku stane nehoda, při které jeden z dělníků sežrán a Hammond musí pozvat inspekci, aby napsala posudek o bezpečnosti. Na ostrov jsou tedy pozváni doktor Grant, doktorka Sattlerová, doktor Malcolm a Hammondovi vnoučat Alex s Timem. Jeden z Hammondových zaměstnanců Dennis Nedry však pracuje pro konkurenční společnost a ve snaze ukrást dinosauří embrya vypne bezpečnostní systém parku. Dinosauři utečou a všichni navštěvníci musí bojovat o svůj život. Děj vychází z knihy Michaela Crichtona a i přesto, že je na první pohled dost jednoduchý, funguje skvěle, protože obsahuje hlubší myšlenky a taky sympatické postavy, o kterých si hned něco povíme. Hlavní hrdina tohoto filmu je doktor Grant, který je velice zajímavý charakter. Na rozdíl od například Owena Gradyho to není akční hrdina, ale jen obyčejný vědec, který při setkání s dinosaury nevyužívá hrubou sílu, ale své znalosti o těchto stvořeních. Projde se taky zajímavým vývojem, protože na začátku má předsudky vůči dětem, které v průběhu filmu ztratí, když je nucen postarat se o Lex a Tima, kteří jsou mimochodem dost zábavní a celkem sympatičtí, a díky nimž si projde stejným příběhovým obloukem jako Steve Harrington ze Stranger Things. Opakem věčně otráveného doktora Granta je Ian Malcolm, který má ve filmu nejlepší hlášky a jeho dynamika s Grantem je opravdu skvělá. O to víc mě mrzelo, že v nadvládě jsme nic z toho neviděli. Dobrá postava je i doktorka Sattlerová, Grantova přítelkyně, která s ním má také skvělou chemii, a navíc je to silná ženská postava, která nemusela přijít o osobnost, aby byla sympatická pro diváky. Přesně Disney, učte se. John Hammond si taky projde zajímavým vývojem, kdy mu dojde, co vlastně udělal špatně a jeho dětinská naivita časem vymizí. Ještě musím zmínit vedlejší postavy, jako je Ray Arnold, a.k.a. Samuel L. Jackson, což je největší frajer v historii, Robert Mulden, který je drsňák, odborník na raptory a trochu mi připomíná právě Owena ze světu, a nakonec záporáka Dennise Hedrio, který je prostě k popukání. Mimochodem herecké výkony jsou samozřejmě úžasné, hlavně ve scéně, kde spolu Ellie a Hammond mluví v jídelně, ale i ostatní herci odvádí skvělou práci. Hlavní hrozba tohoto filmu je smečka Velociraptorů a Tyrannosaurus, který se stal nejikoničtějším filmovým dinosaurem v historii. Navíc to není monstrum, co jde po lidech, protože je to magor a baví ho to. Prostě útočí na vše, co se pohne, brání si teritorium a chová se jako skutečné zvíře, což je po Indominovi, Indoraptorovi a Spinosaurovi opravdu osvěžující. Celou dobu z něj jde strach a jeho stabina s tím, že vidí jen to, co se hýbe, je tak trochu blbost, ale kdo si stěžuje. Pokud jde o velociraptory, tak ti jsou taky naprosto úžasní, od začátku filmu jsou budováni jako absolutní monstra, ale Steven Spielberg je chytře ukáže až ve finále filmu, abychom jakožto diváci měli celou dobu strach z neznámého. Mimo děsivé scény, kde dinosauři jdou po lidech, je tu ale kladen důraz i na to, abychom je vnímali jako úžasná stvoření, protože Jurský park ukazuje přírodu jako něco, co je krásné, ale i děsivé. Na což další filmy už trochu zapomínají, a jediné, co ukazují, jsou dinosauři, jak útočí na lidi. Nejlepší akční scény z celého filmu jsou bez pochyby útěk Tyrannosaura, při kterém Steven Spielberg nejdříve buduje napětí, když se T-Rex blíží, a když přijde, je celý jeho útok ozvláštněný tím prvkem, že útočí jen na pohybující se předměty, díky čemuž vznikají napínavé situace, ale hrdinové toho můžou využívat i ve svůj prospěch. Mimochodem, v téhle scéně dostanou dětská od T-Rexe extrémní nakládačku, což se dneska už moc ve filmech nevidí. Navíc se tu hezky projeví Grantovo a Malcolmovo hrdinství, když se snaží Tyrannosaura odlákat. Tady je tu honička T-Rexe s Jeepem, která je naprosto ikonická,
scéna s Hinem Gadimimu a nakonec je schovávačka v kuchyni. Což je naprosto neskutečná scéna, při které museli diváci v roce 93 zadržovat dech od začátku do konce. A pak je tu celé finále, o které si něco povíme teď. Na konci filmu konečně zaútočí velociraptoři a všechny hlavní postavy se konečně dají dohromady. O scéně v kuchyni jsem už mluvil, ale pokud jde o finále, musím zmínit i přetlačovanou s Alfou smečky, neboli The Big One, prolézačku v šachtách a nakonec i celou sekvenci na kostře toho sauropoda. A samozřejmě poslední finální utkání mezi Tyrannosaurem a Velociraptory. Ovšem, to byla ještě doba, kdy T-Rex nebyl extrémně overrated hrdina, co zachraňuje hrdiny, protože má dobrý svědomí nebo něco takového. Ale zkrátka se šel utkat s raptory o to, kdo bude vládnout ostrovu. Ano, je to líná Deus Ex Machina, ale za prvé je extrémně uspokojící vidět Tyrannosaura hodit Alfu smečky o vlastní kostru. A za druhé finální záběr filmu je nejepičtější věc, co jsem kdy za svůj život viděl. Už jsem mnohokrát nakousnul, že film má velice silnou myšlenku a téma. Jurský park není jen film o dinosaurech, co žerou lidi, ale zároveň se celou dobu zabývá tím, jestli je morální jít proti proudu času a manipulovat s přírodními silami. V průběhu filmu vede Grant, Settlerová, Malcolm a Hammond spoustu debat o tom, jestli je dobře, že si Hammond hrál na boha. Tady se mi taky líbí detail, že Malcolm nosí černé oblečení a Hammond bílé, což znázorňuje jejich opačné ideologie. Nakonec se i sám Hammond uzná chybu, protože se mu jeho vlastní výtvory vymkly z rukou a začaly zabíjet lidi. Protože život se nedá natrvale ovládat, nedá se zavřít do škatulky. Život si najde cestu. Jak jste si mohli všimnout, já tenhle film prostě zbožňuji. Viděl jsem ho tolikrát, že když jsem dělal Ignácův rozbor, tak jsem si ho u toho ani nepouštěl. Prostě jsem to napsal z hlavy. Celkově se na to asi nemůžu dívat objektivně, ale kdybych měl brát ten faktory, o kterých jsem tu mluvil a přidal fantastickou hudbu Johna Williamse, která je ikonická jako málo co, digitální efekty, které byly naprosto přelomové, a režii Stevena Spielberga, musím dát tomuhle filmu 10 z 10. A to kdybych mohl, dal bych i 11.